Dobrý podvečer, vážení posluchači, je neděle a každou neděli je čas na trochu historie a tak se vám hlásí, podle znělky jste to jistě poznali, ze studia Beta, Vladimír Kapal. Dnes si budeme povídat o jednom z opravdových velikánů českých dějin, a to o Karlu Havlíčku Borovském. Zatím jsem postupoval při předešlých velikánech v časové ose posloupně. Tentokrát jsem udělal výjimku. A ta výjimka je z důvodu toho, že Karla Havlíčka Borovského považuji za opravdu jednoho z největších Čechů, který kdy v našich zemích žil. Ohromný bojovník, inteligentní, chytrý chlap, který celý život zasvětil boji proti poněmčování a za češství. A právě proto jsem tu výjimku udělal a v příštích pořadech se teprve vrátíme k těm dalším obrozencům, buditelům, kteří se narodili před ním. Karel Havlíček Borovský se zúčastnil revolučního roku 1848. Byl na barikádách. Tehdy střílel Vinglíš Gréc na Prahu děli. Včera byly po Praze velké demonstrace. Nebyly barikády. Děla nestřílela. Jen nějaký šílenec střílel na jedné z demonstrací do vzduchu. Ale přesto se stalo, že kohorta těžkooděnců rozdělila a rozptýlila průvod, který se chtěl spojit, jako tomu bylo 17. listopadu, a ze všech různých demonstrací chtěl skončit před Strakovkou, aby naše vláda viděla, i když tam samozřejmě v sobotu nebyla, aby viděla mínění národa. Těžkooděnci tomu zabránili. Byť Pavel Matějka měl řádně nahlášenou demonstraci před Strakovkou. Aspoň z toho případu vidíme, jak se u nás v současném Česku dodržují předpisy a zákony. Policie si dělá, co chce. Rozhodli se policejní ředitel, že ke Strakovce průvod nepustí a nepustil. A tak se velice podobá tato situaci v roce 1848, kdy Čechové chtěli si vydobít na rakousko-uherské moci svébytnost, právo na české školy, právo na české noviny, právo na češtinu jako úřední jazyk. A tehdy naši předchůdci, předkové, postavili barikády, vzali do rukou zbraně a snažili se to vybojovat. Proti dělům, proti pravidelné armádě neměli šanci. Karel Havlíček u toho byl. A tak se nyní podíváme na velikány našich dějin, již na 7. pokračování, a podíváme se na Karla Havlíčka Borovského. Vlastním jménem se jmenoval jenom Karel Havlíček. Též používal, ale málo kdy, pseudonym Havel. Ale nejvíce se podepisoval a vešlo to do historie i s přízviskem podle rodiště, protože se dne 31. října roku 1821 narodil právě v Borové u Přibyslavy. Zemřel pak 29. července roku 1856 v Praze. Karel Havlíček Borovský byl nejen básníkem, novinářem a politikem, ale byl též vynikajícím ekonomem, a to se málo ví. Především je však považován za zakladatele české žurnalistiky, satiry a literární kritiky. Zaškatulkován bývá do období realismu a politicky tak patří již ke druhé generaci národních buditelů. Důvodem,
proč jsem nedodržel časovou posloupnost, byl fakt, že Karel Havlíček Borovský byl ze všech buditelů, a to i z předešlých časů, jedním z nejvýznamnějších a je řazen v hodnocení velikánů našich dějin nejvýše. A právě to pro jeho nesmlouvavé postoje. A tak se nejprve podíváme právě na něho a teprve v dalších dítílech se vracíme v čase jakoby nazpět. Otec Karla Havlíčka se jmenoval Matěj Havlíček, byl kupec. Matka, rodným jménem Josefa Dvořáková, byla dcerou Sládka z Horní Cerkve. A jak již bylo řečeno, Karel Havlíček se narodil v obci Borová, ale v roce 1830, tedy když malému Karlu bylo 9 let, se rodina přestěhovala do tehdy německého Brodu. Dnes se to jmenuje Český Brod. Nebo Havlíčkův Brod. Otec zde měl právě podle Karla Havlíčka se tato obec přejmenovala z německého Brodu na Havlíčkův Brod. Jeho otec zde měl krámek a dodnes je v tomto domě muzeum se stálou expozicí věnovanou dílu a životu Karla Havlíčka Borovského. Zde, v tomto domě, se však Karel příliš dlouho nezdržel, protože už v 9 letech odešel na rok do Jihlavy, kde se učil němčině, ale kde již tehdy začal chápat národnostní rozdíly. Poté se vrátil do německého Brodu, kde začal v roce 1833 studovat gymnázium a v roce 1838 ho dokončil. Poté začal studovat v Praze filozofii. Jenomže v té době už toužil potom, aby mohl působit na lid a jeho uvědomění si češství, a proto vstoupil do kněžského semináře. Jako kněz z kůru mohl totiž kázat lidem každou neděli. A o tom šlo. Jenomže se mu tam nelíbilo. Hlavně proto, že studium bylo vedeno v protičeském duchu. A především kvůli tomu na podzim roku 1841 seminář opustil a stal se právě pro své osobní zkušenosti až do konce života nekompromisním kritikem římskokatolické církve. Mimo jiné Karel Havlíček prohlašoval, že katolický celibát je proti přírodě a proti lidské přirozenosti a že tak kněze nepřímo nutí ke hříšným spojením. Za to ho katolická církev živelně nesnášela. Zpočátku byl Karel Havlíček Borovský pod vlivem především Jána Kolára a dalších zástupců a zastánců rusofilství a všeslovanské vzájemnosti, panslavismu. A právě z tohoto důvodu byl rok v Rusku, protože dostal nabídku a působil nejprve ve šlechtické rodině ve velkém městě jako vychovatel jejich dětí a při této příležitosti se naučil výborně rusky. Tato rodina, šlechtická rodina, byla velice vzdělaná, kultivovaná a seriózní, takže si za pobytu v této rodině Havlíček jenom prohloubil svůj panslavismus. Jenomže tato rodina, jak už to v Rusku, v carském Rusku tehdy bylo běžné, schudla. A Karel Havlíček Borovský dostal potom velice finančně výhodnou nabídku na výchovu potomků jednoho z velmi bohatých venkovských statkářů, jimž se penězi nemohla mnohdy schudlá šlechta vůbec rovnat. A právě pobyt v domě tohoto bojara
byl pro Havlíčka černou můrou. Později napsal: ruský prostý lid je naprosto ovládaný bohatými, nadutými a především hloupými a krutými bojary, aniž by na svou obranu pozvihl jedinkrát hlas. Boháči, nadutci, statkáři i venkovská šlechta a bojaři se k lidu chovají hůře nežli k dobytku. A pokud se jim zachce, mohou své podané beztrestně i zabít. Havlíček se proto roku 1844 z Ruska vrátil znechucen tamními poměry a v příloze Pražských novin vyšlo jeho první tištěné dílo Obrazy z Rus. Potom se na doporučení Františka Palackého stal redaktorem Pražských novin. Bylo to v roce 1845 a hlavně a především byl redaktorem jejich přílohy Česká včela. Tam totiž mohl Havlíček publikovat své názory a postřehy. Pražské noviny byly tehdy prvními novinami vycházejícími v češtině. Do té doby se v Českém království jako součásti Rakousko-Uherské říše noviny tiskly pouze v jazyce německém. A v roce 1845, to znamená hned ten první rok, kdy nastoupil do Pražských novin a především do přílohy Česká včela, se proslavil brilantní kritikou nového románu Josefa Kajtána Tyla, který se jmenoval Poslední Čech. I když byl Josef Kajetán Tyl skvělý spisovatel a v našem cyklu bude mít své místo, tento román příliš dobrý nebyl. A Karel Havlíček si vůči tehdy velice slavnému a uznávanému autoru Tylovi nebral vůbec žádné servítky. Josef Kajetán Tyl se sice bránil, ale, jak už to bývá, uřízl si jenom ostudu. Veřejnost se zcela přiklonila k Havlíčkovi. V roce 1848 na nátlak německé vrchnosti Karel Havlíček Borovský z Pražských novin odešel. Nikoliv proto, že by jeho vydavatel vyhodil, ale právě pro jejich až příliš evidentní příklon k vrchnosti a stali se z něho dnešní terminologií, se z něho stala takzvaná Fiat alternativa. A to nemohl Karel Havlíček Borovský přenést přes srdce, a tak za finanční pomoci šlechtice a velkého propagátora Čecha, nebo Čechů a češtví Vojtěcha Dejma, založil vlastní národní noviny. A téměř okamžitě, protože už byl velice slavný a uznávaný žurnalista, dosáhl okamžitě velké popularity a tím pádem i prodejnosti. Byl to vůbec první deník v českých zemích, neboť Pražské noviny byly prvním týdeníkem česky psaným, ale Národní noviny byly prvním deníkem. A jako zajímavost, vážení posluchači, většinu těchto národních novin Karel Havlíček naplnil svými články a materiály. To znamená, že on byl velice, velice plodný a pracovitý. Rok 1848, jak už jsem se zmínil, byl rokem revolučním. Nebudu nyní v tomto dílu tento rok nějak blíže specifikovat, věnujeme tomu celý samostatný díl, ale přece jenom se musíme zmínit,
v souvislosti s Havlíčkem, který byl horlivý zastánce národní myšlenky. Ale musíme se zmínit i o tom, že Karel Havlíček revoluce, formu revoluce, spíše odsuzoval. On si totiž byl až příliš dobře vědom velmi slabé síly Čechů a moc dobře si uvědomoval případné následky, politické následky, které mohly pro českou politiku vrátit o mnoho let nazpět. Bohužel obě tyto jeho obavy se následně projevily a vývoj situace dal Havlíčkovi plně za pravdu. Podílel se potom na organizaci Slovanského sjezdu. Navštívil proto Polsko a Chorvatsko, aby přesvědčil tamní spisovatele, novináře a vůbec inteligenci k nutnosti účasti na tomto sjezdu. Ale zároveň se Karel Havlíček Borovský stal členem Národního výboru a Praha povstala. Povstání bylo samozřejmě potlačeno a Havlíček byl poprvé zatčen, několik dní uvězněn. Jenomže už předtím byl zvolen do Říšského sněmu, tak měl imunitu. A vojenští správci Prahy jej museli propustit právě kvůli té poslanecké imunitě. Ten rok totiž byl Karel Havlíček Borovský zvolen na rakouský ústavodárný říšský sněm, kde zastupoval volební obvod Humpolec v Čechách. I k tomu ústavodárnému říšskému sněmu jenom několik slov. Bylo to poprvé, kdy se v říšském sněmu, to je takový rakousko-uherský parlament, povolila účast Čechů, přiznala se jim imunita, přiznalo se jim právo vystupovat k řečnickému pultu a stali se plnohodnotnými ty zvolení, plnohodnotnými poslanci, jako byli Rakušané anebo v té době Uhři. Jenomže Karel Havlíček Borovský na tomto sněmu spíše nežli poslanec působil jako novinář, neboť téměř z každého zasedání posílal do Čech pravidelně obsáhlé články o tom, co se na sněmu všechno řešilo. A tak nakonec v prosinci roku 1848, to znamená v témže roce, na svůj poslanecký post raději rezignoval. Ve svých Národních novinách však i nadále vystupoval velmi ostře proti vládě a byly na něho podány dvě žaloby. V té první proti jeho nominám, v té druhé mu hrozilo vězení za protistátní činnost. I když soudní síni proti němu stáli vynikající právníci, Havlíček se většinou hájil sám, i když měl obhájce samozřejmě, a hájil se tak perfektně, že oba soudy vyhrál. Jenomže potom byla na periodika uvalená takzvaná kauce. Byla to kauce na politická periodika a Karel Havlíček Borovský byl nucen přestat vydávat velice ostrou a satirickou přílohu Národních novin nazvanou Šotek. V květnu 1948 vypuklo takzvané májové spiknutí a pražské vojenské velitelství již rok na to, v roce 1849, Havlíčkovi Národní noviny zakázalo, a to bez jakéhokoliv soudu. Další vydání mu bylo povoleno až za písemný slib, že se zdrží kritiky březnové oktrojované ústavy. A opět jenom velmi krátce, v onom březnu roce 49 byla vydaná nová ústava, oktrojovaná, to znamená velice ořezaná, a nastal takzvaný Bachův absolutismus, ale o tom se budeme
důkladně zabývat v tom dílu věnovaném roku 1848. A právě tato ústava hodně zkrátila práva Čechů. Havlíček svůj slib nedodržel, ale on ani nehodlal to dodržet. A proto byly Národní noviny již v lednu 1850 zcela a s konečnou platností zakázány. Havlíček hledal místo, kde by mohl v novinářské činnosti pokračovat. A našel toto místo mimo oblast výjimečného stavu v Kutné Hoře. Tam založil časopis Slovan. On totiž se svými Národními novinami získal poměrně velký majetek. Protože byly tak úspěšné, byly to nejprodávanější noviny vůbec okolo Prahy. A proto si mohl dovolit založit další časopis. Byl to ten zmiňovaný Slovan. V tom mu pomohl jeho příbuzný. Ale úřady se snažili jeho vydávání zkomplikovat. Redaktor, tedy Karel Havlíček Borovský, byl neustále sledován, podrobován domovním prohlídkám. Byly s ním vedeny další soudní spory. A nakonec Karel Havlíček v srpnu roku 1851 vydávání Slovanu sám zastavil. Především proto, že noviny tiskl v prostorách příbuzného a nechtěl jej ohrozit, neboť mu hrozilo dlouholeté vězení. A to Karel Havlíček nechtěl. A tak se rozhodl přerušit žurnalistickou práci a věnovat se rodině. Ale na radu Františka Palackého, který mu psal, že by byla velká škoda, aby tak nadaný a skvělý autor a spisovatel a žurnalista, aby přestal publikovat. A tak Karel Havlíček vydal knižně soubor svých článků pod názvem Duch národních novin a Kutnohorské epištoly. A právě v těchto kutnohorských epištolách popisoval důvody, proč musel zastavit vydávání časopisu Slovan a co všechno si kvůli jeho vydávání a především obsahu musel od policejní zlovolné policejní síly vytrpět. A tak se chtěl věnovat rodině a chtěl začít dělat něco jiného. Jenomže v listopadu byl opět právě za vydání té knížky, nebo o něch knížek, byl opět postaven přes soud. A opět ho soud na základě jeho brilantní obhajovy osvobodil. Jenomže se nad Karlem Havlíčkem začaly stahovat mraky. Po tomto soudu se z Kutné Hory vrátil Karel Havlíček domů do Německého Brodu a chtěl se věnovat hospodářství, které mu nalezl jeho bratr František. Příliš nevěřil, že mu dá císařská moc pokoj, ale že sáhne k tak tvrdému zákroku, jakého se dočkal, to opravdu netošil. Začátkem prosince totiž přinesl roku 1851 přinesl ministr Bach císaři Franci Josefovi doporučení deportovat Havlíčka do Salzburku. Tak se ho císařský dvůr bál. Císař Franz Josef však toto místo nepovažoval za dostatečné opatření a proto zvolil velmi odlehlý Brixen v tehdejším jižním Tyrolsku. A opět o Havlíčkově deportaci bylo rozhodnuto bez jakéhokoliv soudu, protože císařská a policejní moc se obávala jeho obhajoby. Dne 16. prosince
roku 1851 přišel k Havlíčkovi domů policejní komisař Franz Dedera se dvěma strážníky za dozorování brodského, to znamená německého Brodu, okresního hejtmana Ferdinanda Vojta, který se s Havlíčkem dobře znal. Strážníci jej zatkli, naložili do vozu, aniž by si cokoliv sebou mohl vzít, jej okamžitě deportovali do Brixenu. Cesta byla velmi strastiplná a trvala několik dní. Karel Havlíček byl zpočátku ubytován na státní náklady v hotelu Elefant, kde se rychle seznámil s dalšími vyhnanci. Byl to Johann Alois Schallhammer, což byl účastník revoluce v roce 1848, aktivní účastník, a s důstojníkem Rudolfem Hebrem. Ten se ovšem ve vyhnanství ocitl kvůli dluhům. Protože i kvůli dluhům se posílalo z Prahy do exilu, teda do vyhnanství. V roce 1852 přijela do Brixenu za Havlíčkem manželka Julie s dcerou Zdenkou, přičemž cestovní náklady ve výši 150 zlatých hradilo pražské policejní ředitelství. Je pravda, že Havlíček a jeho rodina hmotnou nouzí vůbec netrpěla. Havlíček dostával od rakouského ministerstva vnitra v pravidelných měsíčních splátkách 500 zlatých ročně. Pro ilustraci, tehdy dostával vysoký státní úředník 500 až 700 zlatých ročně. Učitel pak 130 zlatých a dělník podle profese 100 až 200 zlatých ročně. Havlíčkovi však zřejmě tyto peníze nestačily, protože, jak psal, musel sáhnout i do rodinných úspor. U tohoto faktu bych se, vážení posluchači, trochu zastavil. Karel Havlíček Borovský v době vydávání svých novin, jak už jsem zmínil, byl velmi, ale velmi dobře finančně zajištěn. A spolu se svou ženou Julií a dcerou Zdenkou se naučil žít, tak říkajíc, na vysoké noze. A protože, když byl v Brixenu sám, žil velice střídmě, žil velice skromně, protože on se tam totiž strašlivě trápil. On se v tom vyhnanství netrápil, netrpěl finanční nouzí a netrápil se proto. On se tam netrápil, protože by se na něho koukali krz prsty. On byl velice vážený v Brixenu a zvali ho významné rodiny jako velmi významného vyhnance Rakouska-Uherska, nepřítele Rakouska-Uherska, tak ho zvali do svých rodin. Ale zebrali, a moc dobře to věděli, proto ho tam císař Franz Josef poslal, sebrali mu totiž jeho životní náplň. Sebrali mu jeho žurnalistiku, působení na lidi a boj za Čechy a jejich uznání. Oni mu totiž sebrali důvod a smysl života. Proto se tam tolik trápil. A potom, když se ním přijela jeho žena Julie a dcerka, tak samozřejmě žena Julie chtěla patřit ke smetánce, a tak Havlíček šahal do úspor víc a víc. Fakt je ten, že i přesto, že jeho pobyt v Brixenu z pohledu vnějšího tak strašný nebyl a rodina tam měla klid, 3,5 roku vyhnanství, odtržen od vlasti, od přátel, ale především od politického života a možnosti publikovat, jej strašlivě, to je trápilo. Přitom si rodina pronajela rodinný domek se zahradním altánem,
Samozřejmě paní Julie nevařila. Jídlo si nechala přinášet z hostince, z významného hostince v Brixenu u Slona. Havlíček však byl pod neustálým policejním dohledem a veškerá jeho pošta byla prohlížena, cenzurovaná a tříděna. Žádný článek, a napsal jich několik a snažil se je propašovat, jenomže byl natolik hlídán, že i když mu ty články v dopisech posílali hodní sousedé, tak pošta Brixenu, kde se všechny kasy nebo ty schránky sousedovaly, ten obsah jejich, tak všechny adresy do Prahy, ty dopisy byly otvírány a jakmile tam byl nějaký politický článek nebo esej, elegie, báseň, tak tento byl zabaven a skartován. Takže se nedá vůbec divit, že na Havlíčka za tu dobu vyhnanství v Čechách lid téměř zapomněl. A to Havlíčka trápilo ze všeho nejvíce. Po celou dobu vyhnanství špatně spal, trápil se, nechutnalo mu jíst. Byl nervózní, byl na ženu se utrhoval. On byl zkrátka nešťastný. On tam tvrdil, že kdyby ho popravili, tak by mu bylo líp, než ho zcela odstřihli od politického a především žurnalistického života. A to byl smysl života Karla Havlíčka. A tak ho to nejvíce trápilo, že na něj zapomněli. Nikdo jeho četné knihy už nečetl. Lidé jej už téměř neznali. A jeho bratr mu o tomto faktu napsal a Havlíček se tehdy téměř zhroutil. Brixen se však trápila i jeho žena s dcerou. Asi proto, že musela žít naprosto odloučeně od pražské smetánky, od společnosti, na kterou si navykla a byla tam za dob působení Karla Havlíčka Borovského, co by velice uznávaného známého žurnalisty, tak byla velice žádaná. A tak se v roce 1854 vydala zpět i s dcerkou do Prahy, i když jí Karel Havlíček přemlouval, aby ho tam nechávala samotného. Marně. Poté, co paní Zdenka, pardon, Julie a dcera Zdenka, na kterou byl velmi, ale velmi fixován, ale on byl fixován i na svoji ženu Julii, tak poté, co odjeli, tak Havlíček se tak šíleně trápil, že se ponížil a prosebně psal na úřední místa, že se chce vrátit. Jako důvod uváděl, že mu žena churavěla a že nebude pokračovat v politické práci ani v žurnalistice. Ale úředníci byli neoblomní. Až poté, co Havlíček napsal a později na policii i podepsal protokol, jímž se zavázal nepokračovat ve svých veřejných aktivitách, byl po téměř 4 letech vyhnanství propuštěn zpět do Čech. Ale hlavním důvodem jeho propuštění byl názor lékaře. Karel Havlíček tam onemocněl tuberkulózou. Proto ho policajti pustili do Prahy, kam přijel 15. května v roce 1855. A v Praze ho čekal šok, protože teprve po příjezdu do Prahy se dozvěděl, že jeho žena Julie již před měsícem 16. dubna 1855 zemřela ve jejich domě na tuberkulózu. Nejhorší zjištění však bylo pro Havlíčka,
Ne, že byl touto smrtelnou nemocí nakažen i on, ale především, že s touto nemocí, tehdy nevyléčitelnou tuberkulózou, byla nakažena i dcera Zdenka. Když se vrátil z Brixenu, byl poměrně mladý, byl mu 35 nebo 34 let, tak se jeho přátelé, kteří ho viděli, zděsili. Opravdu zděsili. Havlíček se vrátil s téměř bílými vlasy a psychicky byl naprosto vyčerpán. A když se dozvěděl o smrti své ženy, utekl do polí a tam křičel do větru. To je konec, to je konec. Přátelům dalo moc práce, aby zničeného, rozervaného Karla Havlíčka dostali z toho pole vůbec do domu. Jenomže po návratu z vyhnanství se Karel Havlíček ocitl bez prostředků. Neměl práci, nikdo ho nechtěl zaměstnat v novinách. A většinu svých ušetřených peněz totiž půjčil švagrovi. On byl opravdu dobrosrdečný a nelpěl na koruně. A ten je investoval do své pokryvačské firmy. Jenomže ta záhy zkrachovala a Havlíček tak ztratil možnost, že by mu někdy, a naději, že by mu někdy švagr půjčené peníze vrátil. Protože jeho rodina toho švagra šla žebrotou. Havlíček měl zakázanou Prahu, proto žil v Německém Brodě u matky a dceru nechal u své švagrové. Měl v plánu si pro ní přijet, jak psal, až získá nové, stálé místo. Havlíček při propuštění z vyhnanství měl příkaz, že nesmí opouštět Německý Brod. Na každou cestu z města musel žádat o speciální povolení policejních orgánů. Naprosto zakázanou měl Prahu. Jakmile se tam v roce 1855 vrátil, okamžitě byl z Prahy nadobro vypovězen. On se snažil získat povolení od úřadu k přestěhování do Prahy, aby byl blízko dcery, která v Praze žila, ale jeho žádostem vyhověno nebylo. Nakonec pobyt v Praze policejní orgány Havlíčkovi povolili. Až když dostali zprávu od Havlíčkova lékaře z Německého Brodu, že Havlíček má nevyléčitelnou nemoc tuberkulózu v rozvinutém stavu a že mu již nezbývá příliš života. Právě v roce 1856 si začal stěžovat lékaři na stálou únavu. Měl neustálý kašel a neustálé bolesti. Dne 18. června roku 1856 dostal poprvé chrlení krve a poté lékaři rozhodli o jeho pobytu ve Šternberku u Smečna na Kladensku, kde se léčil u místních lázeňských pramenů. Dne 24. července 1856 byl v horečkách kočárem vezen do Prahy. Proti bolestem bral morfium. Předávkoval se však, blouznil a zmítal sebou ohromnou silou. Švagr František, který ho do Prahy vezl, nechal vykopnout okno kočáru, aby měl Havlíček více vzduchu, protože se dusil. Teprve pak se trochu uklidnil. Cestou do Prahy se Zmrákot probral v Hostivicích u místní hospody.
kde štamgasti právě zpívali národní písně. Havlíček nechal kočár zastavit, poslouchal, po chvíli se usmál a pronesl. To je dobře, že lidé zase už znají české národní písně. Za chvíli opět upadl do bezvědomí. Po příjezdu do Prahy 5 dní na to Karel Havlíček Borovský zemřel. Bylo to 29. července roku 1856 a bylo mu nedožitých 35 let. Zemřel na stejné posteli, na které o rok dříve zemřela jeho žena Julie. Jak vypověděl a napsal později jeho švagr František a ostatní, kteří byli u jeho smrtelného lože, tak Karel Havlíček Borovský těsně před smrtí, již v agonii, prý pohyboval rukou, jako kdyby něco psal a obracel listy. Takže, vážení posluchači, máme za sebou život Karla Havlíčka Borovského až do jeho trpkého konce ve velmi mladém věku. Budeme se bavit ještě o jeho díle, o jeho přátelích, ale předtím si dáme nějaké písničky, pár písniček, abychom tuto ne dost příjemnou část mého vyprávění trochu odlehčili. A tak si poslechněte několik písniček a pak se vrátíme ke Karlu Havlíčku Borovskému. Tak, vážení posluchači, jsme tady zpět po tulipánech od pana Jiřího Suchého, který zpíval o obraze od Marolda, a právě ten obraz od Marolda, plastický, panoramatický obraz, se týkal revolučního roku 1848, o kterém si řekneme příště, jak jsem slíbil. Teprve teď se teda vrátíme opět k našemu dnešnímu tématu, ke Karlu Havlíčku Borovskému. Teprve po návratu do Prahy, když už byl velmi těžce nemocen, se přátelé a známí dozvěděli další důvod, proč souhlasil, aby jeho žena Julie a dcera Zdenka odjeli do Prahy, i když to nesl velice těžce. On totiž nechtěl, aby jeho dcera chodila do německých škol, ale chtěl, aby se učila a studovala česky. Tak to byl ten důvod, proč souhlasil s odjezdem ženy a dcerky do Prahy. Samozřejmě, jak jinak. Karel Havlíček Borovský byl Čechem do morku kostí a za češství bojoval, tak nemohl dopustit, aby jeho jediné dítě dostalo vzdělání v němčině. Bohužel i jeho dcera byla nakažena tuberkulózou a ve svých 24 letech zemřela. Ale to už se Karel Havlíček nedozvěděl. Pohřeb tohoto velikého vlastence, novináře a zžíravého kritika společnosti, které ubíjelo Čechy, zorganizoval Sládek Ferdinand Fingerhut Náprstek. Byl to bratr buditele Vojty Náprstka, na jehož počest je v Praze do dnešních dnů muzeum nesoucí jeho jméno. Hlavním pořadatelem pohřbu byl Josef Němec, manžel Boženy Němcové, a podílela se na tom i další velká osobnost našeho národního obrození, Josef Václav Frič. Pohřbu Karla Havlíčka Borovského
se zúčastnilo ohromné množství lidí, kteří si až po jeho úmrtí opět vzpomněli na vše, co tento velký člověk pro národ udělal. A lidé, a to i prostí lidé, mu přišli dát poslední s Bohem a dát tak najevo, že si ho za jeho dílo nesmírně váží. Začali se opět prodávat jeho knihy a jeho spisy. Ze známých osobností byl na pohřbu například František Palacký, František Ladislav Rieger, Václav Hanka či Karel Jaromír Erben. Josef Němec byl po pohřbu státní policejní mocí odsouzen za uspořádání pohřbu, který se stal ohromnou národní manifestací za uznání Čech jako samostatného státu, odsouzen a uvězněn na 8 dní. Později byl dále perzekuován. I jemu byla zakázána Praha a musel být, co by státní úředník, na venkově. A zároveň mu byl zakázán služební postup, včetně zvýšení mzdy. Tím, že se zúčastnil pohřbu Havlíčka, trpěla později celá jeho rodina, což později vedlo až k rozkolu se svou ženou, poženou Němcovou. Ta položila na rakev s Karlem Havlíčkem Borovským trnovou korunu jako symbol mučednictví. Další buditel, dnes už téměř neznámý, je J.L. Turnovský, který byl pohřbu též přítomen, napsal. Cituji. O věnec vavřínový, kterým byla Božena Němcová rakev Havlíčkovu ozdobila, rozdělili si nejbližší účastníci pohřbu, vzavše si po lístku vavřínu na památku. Matka Karla Havlíčka Borovského, Josefína Havlíčková, která se též pohřbu zúčastnila, zemřela v Německém Brodě v úterý 1. července 1884 ve věku 93 let. Je velice smutné, že její syn, jeden z nejvýraznějších představitelů českého obrození a národního buditelství, zemřel až příliš mlád. Karla Havlíčka Borovského se rakousko-uherská moc obávala natolik, že jej deportovalo daleko za hranice Čech, aby nemohl působit v tisku a v knihách či básních na mínění českého lidu. A šla až tak daleko, že jej raději platila tolika penězi, které dostávali jen vyšší státní úředníci. Tento plat byl totiž pro státní moc lepším řešením, nežli možnost, že by Havlíček směl publikovat. Před smrtí se lidé Karlu Havlíčku Borovskému vyhýbali, protože se protivil státní moci a dokonce se proti němu ozývaly i výkřiky v tisku. Paradoxně, jak už to v českých zemích bývá, se stal pár let po smrti národním mučedníkem a jeho osoba byla všeobecně uctívána. Karel Havlíček Borovský je pohřben na Olšanských hřbitovech, i když já se osobně domnívám, že jeho místo by právem mělo být mezi ostatními českými velikány na Vyšehradě. Vzhledem faktu, že se o národních buditelích, kteří šířili ve své době českou řeč a písemnictví, kteří bojovali až do smrti za svébytnost, samostatnost a především hrdost na češtví, v současné době nejen nehovoří, ale dokonce se ústy některých vlastizrádců tito slavní a bojovní lidé dehonestují. A proto si řekněme ještě několik informací o díle Karla Havlíčka Borovského, protože dnes se o nich vůbec nemluví. Jemu
ale i ostatním buditelům, obrozencům, by se jistě velice nelíbilo, jakým způsobem se dnes potlačuje vlastenectví, hrdost ke své zemi, ale i vlastní národ, včetně předků. A to jen kvůli jakési zvrhlé představě o vytvoření evropského člověka. Nelíbilo by se jim, že znovu po jednom a půl století se u nás opět dostávají ke slovu snahy o zničení českého národa. A právě z tohoto důvodu uvedu i dílo Karla Havlíčka Borovského, aby si čtenáři Brandýských novin a posluchači Svobodného rádia uvědomili, z jakých předků pocházíme, a abychom navázali svým vlastenectvím i na tyto naše předky. Oni si to totiž zaslouží, protože nebýt jich, možná se dnes Česku mluvilo německy. Nejprve si řekněme něco o Havlíčkově Beletrii. Tak zaprvé to byly epištoly Kutnohorské z roku 1850, kde se objevila kritika církve a nastupujícího neoabsolutismu. On totiž tady už byl nejdřív absolutismus ministra Metternicha a po něm ho ještě zvýraznil ministr Bach. Další kniha, o které jsme již hovořili, byly Obrazy z Rus. Ta vznikla mezi lety 1843 až 1846. A byl to velice objektivní cestopis a studie o tom, jak se v té době žilo v Rusku, a velice v tomto díle Karel Havlíček Borovský odsuzoval vztah bojarů k lidem. Dále to byly Tyrolské elegie, které napsal roku 1852, ale poprvé byly vydány až v roce 1861. Elegie znamená žalospěv, nářek, protože v Tyrolsku byl Karel Havlíček Borovský nešťastný. Jenomže v této knize je zde ironicky a humornou formou popsáno Havlíčkovo zatčení, deportace a internace Brixenu. Kritizuje v ní společenský systém a dokonce zde používá skutečných jmen, skutečných postav. Celé toto dílo je napsáno v pravidelných rýmovaných čtyřverších. V roce 1854 byl vydán Král Lávra. Je to alegorická satirická skladba, jejímž námětem je stará irská pověst, ale je přizpůsobená českým poměrům. A proč si Karel Havlíček vzal jako podklad, jako námět starou irskou pověst? Protože pokud by to tak neudělal, kniha by nikdy díky cenzuře vyjít nemohla. Takhle ji uvedl jako starou irskou pověst, kterou napsal v češtině a trochu pro lidi, jak uvedl. Dále to byl křest svatého Vladimíra. Napsal ho v roku 1855, ale my známe pouze jeho torzo, protože celé dílo se nezachovalo. Tento křest svatého Vladimíra je psán velmi čtivým, hovorovým a mnohdy až vulgárním jazykem, protože se Havlíček chtěl přiblížit k prostému lidu. Ironizoval zde moc státního aparátu, který si se domníval, že může poroučet dokonce i Bohu. Potom to byly epigramy, které napsal v roce 1854. Byly to krátké veršované skladby a opět šlo o parodii, satiru. A sám Havlíček o nich napsal. Epigramy jsou malinké nádoby, do kterých vztek svůj nalévám, aby mi srdce nežral. Takže to byly epigramy.
jsou velice trefné. Ten, kdo je zná, mi potvrdí, že jsou velice skvělé. Potom jsou na řadě literární kritiky. Kapitola o kritice, tak se jmenuje spis, který popisuje hodnocení děl autorů v českých zemích. Jedná se o novinové a publikační materiály, psané postupně během času, které potom souhrně vydal. Napsal další spis o literatuře. Ten byl vydán až v roce 1955, prosím. A jedná se o knižní soubor původně článků z časopisů, ve kterých Karel Havlíček Borovský působil. Dále napsal Pražské noviny. Nejvíce se však zasloužil Karel Havlíček Borovský o vznik moderní české žurnalistiky. V té době, kdy žil a tvořil, nebylo zvykem takový směr žurnalistiky používat. Je velice kladně hodnoceno, a bylo to již v jeho době, jeho působení v Pražských novinách a především v jejich příloze Česká včela. Dnes bychom Havlíčka mohli klidně označit za investigativního novináře, neboť se zabýval problémy tehdejšího politického, společenského a ekonomického života do hloubi, hledal a popisoval jejich příčiny a nastíňoval řešení. Pražské noviny byly jediné české psané noviny v té době. Všechny ostatní listy byly psány v němčině. Pražské noviny byly týdeník. Potom vydával své, a to už byla o tom řeč, Národní noviny. Protože z Pražských novin se postupem času staly provládní noviny, dnes bychom mohli říci, že se jednalo o současnou terminologii, o jakousi Fiat alternativu, a známe takových alternativních médií několik, tak z tohoto důvodu Havlíček odešel z Pražských novin a založil noviny vlastní. Byly samozřejmě též psány v češtině a byly vůbec prvním česky psaným deníkem u nás. Zabývali se pouze politikou. A Havlíček se snažil čtenářům vysvětlit, proč je třeba se politikou zabývat. Proč by se o ní měli lidé zajímat, a vysvětloval, že se týká jejich každodenního života. Vysvětloval rozdíly mezi politickými systémy, osvětloval význam jednotlivých politických funkcí a zabýval se i jejich nadměrným honorováním. Vážení posluchači, už Karel Havlíček Borovský bouřil proti tomu, jak byli nadhodnoceni tehdejší politici. Ale hlavně kritizoval především Bachův absolutismus. A proto byly Národní listy posléze zcela zakázány. Časopis Slovan. Po zákazu činnosti v Praze založil Havlíček Borovský tento časopis v německém Brodě a v něm pokračoval v kritice systému. A to vedlo k jeho zániku, když jej sám Havlíček musel přestat pro hrozbu vězení především u příbuzného vydávat. Ale to fakt, že časopis Slovan Karel Havlíček Borovský sám zastavil, jeho deportaci do vyhnanství to však nepomohlo. A teď, vážení posluchači, mám malou poznámku na závěr, ale je to velice důležité. Abyste viděli, co to bylo za člověka Karel Havlíček Borovský a co pro nás, pro své potomky a následníky, všechno učinil. Takže například v roce 1846 navštívil Karel Havlíček Borovský litoměřický biskupský hřbitov a zhrozil se, že hrob Karla Hynka Máchy není nijak označen. Zasadil se,
a prosadil vytvoření náhrobku, který je dodnes umístěn na pražském Vyšehradě. Na rozdíl od samotného Karla Havlíčka Borovského, který odpočívá na Olšanech, a já se domnívám, že by měl být na tom Vyšehradě též. A dnes už málo kdo ví, že pokud vůbec někdo, že to byl právě Karel Havlíček Borovský, kdo navrhl a prosadil, aby se původní pražský Koňský trh přejmenoval na Václavské náměstí. On tak dlouho o tomto názvu psal, diskutoval a prosazoval, až se úřady rozhodly a původní Koňský trh přejmenovali na Václavské náměstí, které je dnes synonymem odporu proti establishmentu a vždycky byl. Karel Havlíček Borovský se stejně tak zasadil o to, a je to jenom a jenom jeho zásluha, aby se kdysi náměstí nazývané Dobytčí trh přejmenovalo na náměstí Karlovo. Nebýt Karla Havlíčka Borovského, možná bychom tyto názvy, jak náměstí Václavského, co by symbolu vlastenectví, tak Karlova náměstí vůbec neměli. To je práce Karla Havlíčka Borovského. Stejně tak se zasazoval o vznik a zřízení první české průmyslové školy. Česky vyučování. Bohužel tato snaha nedopadla k jeho spokojenosti a politická moc jeho volání striktně odmítala. Ona se totiž Rakousko-Uherská říše obávala, moc se obávala vzdělanosti českého národa. A proto, na rozdíl od změn názvů našich nejvýznamnějších náměstí, se snaha Karla Havlíčka s úspěchem nesetkala. Karel Havlíček Borovský se plným právem zařadil mezi velikány české historie a v mém cyklu má oprávněné místo. Byl totiž prvním Čechem, který uvedl v život dávné rčení Cicerona, který říkal: meč dokáže pozdvihnout jen několik lidí v jeho dosahu. Slovo však dokáže pozdvihnout celé národy. A Karel Havlíček Borovský tato slova, které pozdvihovali český národ, dokázal vyslovit, dokázal napsat, a to tak, že se ho Rakousko-Uhersko obávalo natolik, že mu raději platilo velké peníze jen za to, aby nemohl na český lid dále působit. Takže to, vážení posluchači, byl cyklus o velikáni našich dějin věnovaný Karlu Havlíčku Borovskému. A jestliže mi dovolíte, abych na jeden díl přerušil pokračování v popisování života a díla našich velikánů a jednom jediném dílu se věnoval onomu revolučnímu, velmi významnému roku 1848, protože tento rok nebyl revolučním jenom pro tehdejší České království jako součástí Rakousko-Uherské říše, ale tento rok byl revolučním v celé Evropě. A tak se příští týden budeme zabývat právě o ním revolučním rokem
1848, abychom se v následujícím dílu opět vrátili k českým velikánům a začnou být na řadě buditelé, obrozenci a budeme se muset vrátit proti času. Takže to bylo současné dnešní povídání o Karlu Havlíčku Borovském.